Thanks. Co, ty jsi vás ty jsi řekl thanks? No, co? To se říká prolis, že jo? To bylo asi od toho hejkala. No, ten hejka byl schovaný, no, to je jasný. A ten druhý je taky naloutovaný, pořádně. Ty říkáš, že tady jsou dva borci naloutovaní. Hejkal. Já krvácím. Jak to bylo? Obmaž se, I'm bleeding. bandáži. Nemůžu, já jsem to. A ty máš zavřený ruce. Já jsem ruce. Jo, tady I'm vykrvácím. bleeding. I'm bleeding. Help me. Help. Help. Teď je vám střelej Já se radši. nemůžu ani hýbat, ani se nemůžu hýbat, jako, plazit se. A nemůžeš, ty sedíš nebo ležíš? Ležím. Tak to se nemůžeš. Ani když sedíš, když stojíš, tak můžeš. Mě tady svázali za plotem. Ty jsi tady taky někde, poblíž, kolem show? Ne, já jsem tam nahoře, jak jste byli s marketou. Že tam v těch horách. Jak Já se jsem tam dostanu? zabít. A máš pouta na sobě, ne? No, co to dělal, Boris? On se ti časem otupí. No to byli na té policajce, to byli oni. Tady furt běhají kolem. A šli si pro pouta. Ty Petře krvácíš? Jo, krvácím, no. Tak tam si moc další nebudeš. Veli. To je velmi dobře. On se vždycky ke mně vrátil, prolidou mě. I am friendly guy. I haven't got anything. Řekni, že jsem nic nedělal. Že jsem... I didn't. On si zkouší střílet. Nekecej. No, Vedle tebe? Nebo? tady ležím, no. Tady ležím, on si zkouší do mě střílet. Jsi mrtvej? Ty se na něho koukám hlavou. No. Oh. Kuba. Jsi mrtvej, že? Spasiba. To nejsou Rusy. Teď tě schválně zabijou, že jsi Rus. Bude veřejná poprava. No, jsem se na něho koukal, jsem do hlavě.